Zajdi ma nohama zatáhni. Česko vesluje. Projekt Českého veslařského svazu na podporu sportovních aktivit dorazil i do Mostu. Veslování asi nejvíc proslavil Václav Chalupa. Ten je také tváří projektu. V Mostě byly k dispozici dva trenažéry. Správný postup záběru popsal Zdeněk Pecka, který právě Václava Chalupu v době jeho nejlepších výkonů trénoval. Nejdříve vlastně ruce se musí natáhnout. V tom momentě předklonu vlastně zabírají záda, ale nohy odtlačujou a teprve až v konci samotným to ty ruce, vlastně tady jsou nejslabším článkem toho silového potenciálu člověka, tak teprve potom to urychlí. V mosteckém centrálu si nenápadného stánku nejdřív nikdo nevšímal. Když ale lidé zjistili, že si mohou vyzkoušet neobvyklý sport na suchu, neváhali a přišli někteří i opakovaně. Líbilo se mi to, bylo to fakt skvělý. Co ti říkal trenér, šlo ti to? No, jako říkáme, že mi to šlo, ale já nevím. Veslování zřejmě nedosáhne takové obliby, jako například biatlon, ale podle organizátorů je každá aktivita pro lidi důležitá. Aby mládež začala se hýbat a sportovat, takže nejsme první, kteří s tím nápadem přišli, ale zároveň jsme přemýšleli, jakým způsobem by se mohlo veslování, řekl bych, připojit tady těm všem aktivitám. Pořadatelé také zatraktivnili tuto akci tím, že výsledky, kterých na trenažéru dosáhnou, se objeví na internetu. Vznikne tak neustále rostoucí databáze výsledků, kde bude k porovnání výkonnost jednotlivých účastníků. My se snažíme o to, aby vlastně ta propagace byla co nejvíc účinná. Akce Česko vesluje má také za úkol upozornit lidi na mistrovství světa v rychlostní kanoistice, které proběhne v Labe aréně v Račicích na konci května roku 2017.